Ponty Pandiovského ostrova byla vystřelena signální světlice. Penny, připrav Neptuna. Elvis je na cestě. Dva, prohledejte ostrov. Já pročešu moře kolem něj. Hano. Mene, odplaval jsi vážně hodně daleko. Pořád mě odnášel proud. Hledají nás na ostrově. Ale my jsme tady. Co? Nic, Penny. Samé, na ostrově nejsou. Nemůžu být daleko. Hledejte dál, já pojedu na sever. Hej! Jsme tady. Víte, tu nezůstaneme, že ne? Kdepak? Ne, když nás Sam a jeho tým hledá, najdou nás. Vidíš? Je tu Ben a Hana, našel jsem je. Jedeme za vámi. Je to moje vina, Samé. Měl jsem zastavit, když mě to rameno začalo bolet. Každý z nás občas přecení své síly, Bene. Ještě štěstí, že jsi měl sebou Hanu. Jsi v pořádku, Hano? Nedokončila jsem to. Tak jeď. Dokonči tu výzvu. Vážně? No... možná bude potřebovat malou pomoc. Do toho, Hano! Letíš jako vítr! Je! Zvládla jsem to, jo! Samozřejmě, že jsi to zvládla, Hano. My jsme to věděli, viď? Ano. Tak, zatleskejte nové Ponty Pandiovské vítězce kajakové výzvy. Haně! Se l'allarme inizia a suonare, Sam sa sempre cosa fare. Se nei guai ti caccerai, sempre Sam tu troverai. Su forza chiama Sam.